To jsem slyšel, že máš amnézii. Jo, jak jsem se minulej týden bouchla do té hlavy, nebo? Ne, recenzi na amnézii. Jo, a jo, ježiš, já málem zapomněla, mám, no. Prima Cool uvádí herní pořad Replay. Recenzujeme amnézii, dáme si deskovku na data a podíváme se na to, co hrát, když jste dohráli Diablo 4. Zdravíme vás, hráče a hráčky, u dalšího dílu Replay. Dnes jako hlavní recenzi máme Amnížu a koukneme se i detailně na Diablovky. Tak jdeme na to. By Null Sector. There's something different about Null Sector this time. Blizzard oznámil, že první tři příběhové mise pro druhý Overwatch dorazí do hry už 10. srpna a přihodil k tomu trailer, po kterém jsme šli a zase si tenhle live service nainstalovali, aby záhy zase letěl z našich hard disků. Proč? Abyste si je mohli zahrát, budete muset zaplatit minimálně 15 éček. Nebudeme říkat, že jsme to říkali, protože v té době měla být kampaň ještě daleko propracovanější se systémem vylepšování jednotlivých hrdinů a takřka nekonečnou znovuhratelností. Teď jsou to jenom mise, které si párkrát zahrajete a už nikdy se k nim nevrátíte. Takže je to vlastně mnohem horší, než jsme se báli. Co pak si asi vymyslí pro Diablo 4? Ubisoft ukázal první gameplay záběry z nového Avatara s podtitulem Frontiers of Pandora. Ale taky by to klidně mohl být nový Far Cry, protože najít tady 10 rozdílů s touhle sérií je takřka nadlidský úkol. Kromě toho, že budete hrát za v dětství lidmi unesenou 3-metrovou Navi, jich totiž podle všeho moc nebude. Ne, že by to bylo nutně špatně, teda až na tu grafiku. Pač ta ve srovnání s filmy působí místy dost tragikomicky, ale uvidíme, jestli nás v prosinci bude čekat jenom modrý reskin nebo něco skutečně originálního. We're all here because we're committed to the biggest question of all. Starfield se konečně představil světu a pokud v něm nebudou vesmírné lodě létat pospátku, mohla by nás v září čekat opravdová pecka. Nebo alespoň No Man's Sky verze 2.0 s příběhem, která poběží na konzolích jen ve 30 snímcích za vteřinu. Přijde o tvůrčí záměr. Jasně. A my jsme sem spadli z Jupitera a snažíme se zavolat domů. Ani ten systém náhodné generace světů a na nich se nacházejících úkolů nebudí moc velkou důvěru. Ale tak naděje umírá poslední a oni to při nejhorším časem všechno nějak opraví, fanoušci. Ostatně, jako vždycky, že jo, to jde. Se tam snažil zahrát nějakou tu poziční hru, tu ale... Wow, hraje i Brony! Hned 5 českých hráčů se probojovalo až do finále druhého splitu Valorant Challengers East Surge. Čtveřice v barvách domácí organizace Enterprise vyzvala Accent Ondřeje Monster Petru. Teprve 18-letý Monster ukázal svou parádní formu a i díky němu nakonec Accent přejeli Enterprise 3-0. Aby toho nebylo málo, Petru byl vyhlášen nejlepším hráčem playoff turnaje. V Česku roste další Valorant hvězda, která je jen krůček od elity. Tak Niko, nejlepší entry fragger, totálně vám tapy. Za 3,5 milionu, to by ani sampy nedali. Spekulace potvrzeny. Enterprise se v základní sestavě odhodlali hned ke 2 změnám. S týmem se po 4 měsících loučí Jakub Majký Krausko a Martin Pechin Pechoušek, kteří byli přesunuti na přestupovou listinu. Místo nich dres Enterprise opět oblékne navrátilec Robert Mangus Kasper a bývalý hráč Entropiku Josef Morisko Maurenc. Radio or double door. Sampy Tipsport vyhráli EPL. Československá scéna v CSGO má podle portálu HLTV novou jedničku. Na 51. místo světového žebříčku se probojovali Sampy Tipsport, kteří na European Pro League excelovali a turnaj s prize poolem $20,000 vyhráli. V závěrečných 2 BO5 sériích se československá pětice poradila s Anonymo. Soutěže se zúčastnili i další 3 tuzemské celky. Žádný z nich se ale neprobojoval přes první kolo vyřazovací fáze. Santy, who win Inferno 16-7. Víš, tak tady nad tím přemýšlím, co vlastně ty a tvoje
Diablo historie. Uspokojilo tě Diablo 4 nebo si potřeboval ještě nějakou další dávečku? No, já jsem jako ty nový Diablo právě už jako nehrál, takže já jsem nehrál moc trojky, jenom fakt trošičku, čtyřku vůbec. Takže jako jednička, dvojka. Přesně, dvojka jako masivně i namodovaná a tak dále. A potom samozřejmě to nestačilo, takže člověk musí jít dál, takže Titan Quest, tam jsem se dostal jako docela hodně daleko. To bylo skvělý. Torchlight si pamatuju, že jsem docela dost hrál, tam byly skvělý ty zvířátka, že člověk mohl mít kočičku, co mohla nosit. To jsem to hrála, ano. A jinak jako, já teďka přemýšlím, že asi nejvíc tuhletu izometrickou, tam, kde něco padalo z monster, tak jako dobrá byla Magicka, ale Magicka nebyla úplně jako Diablovka. Ale zase to bylo super tím magickým systémem, který tam byl. Jsem docela zvědavý, co máme naši odborníci jako zjistili, jsou Diablovky. Bůl nám minule pěkně vylíčil, proč není nejnovější otevření bran pekla taková událost, jak ho někteří popisují. To víte, když nemá Diablovka pořádný endgame, je to zkrátka a dobře problém. Jasně, on tam časem přibude. Možná. Přece jenom známe svůj moderní Blizzard, kterému vládne skutečný pán Mamonu, sám velký a strašlivý Bobby Kotick. Tak jako tak to bude nějakou dobu trvat, takže jsme si pro vás připravili několik alternativ, při hraní kterých můžete čekat na to, až v Diablo 4 bude časem snad co dělat. No a jako první tu máme Diablo 3. Ne, vážně. Tahle hra má nad svým nástupcem víc jak dekádu náskok a je to zkrátka znát. Pracovat na jejím pokračování tým, kterému ještě záleží na hráčích, pravděpodobně by od začátku mělo to nejlepší ze svého předchůdce a my jsme v něm nemuseli po 14 dnech přemýšlet, jestli nám těch posledních 10 úrovní vůbec stojí za tuhle námahu. Nevěříte? V akcích třetí díl pořídíte za hubičku v plné palbě, včetně nekrouše. Tak se přesvědčte sami. Je na vás třetí návrat pána teroru příliš barevný a nechce se vám v něm štelovat nastavení jasu obrazovky? Zkuste ten druhý. Nebojte, jedničku necháme spát. Až tak zoufalé to v rámci tohohle žánru zas není. Diablo 2 Resurrected ale není vůbec špatná jízda. I když za ty roky už původní koncept zestárl podstatně víc, než by si někteří z nás byli ochotní přiznat. To Torchlight 2 je všechno, co jste měli na konkurenci rádi, jen modernější. Ideální způsob, jak odeslat do křemíkového nebe svou myš, aniž byste svým pobožnějším prarodičům přivodili infarkt v případě, že náhodou zahlédnou dění na vaší obrazovce. A nebo co takhle trochu změna perspektivy? V Borderlands na vás prší loot taky a v tom posledním se dokonce kouzlí. Sice bychom raději doporučovali spíš jedničku až trojku, ale pokud si potrpíte na fantazi zasazení, Tiny Tina pro vás místo u stolu najde vždycky. Nechce se vám za nic utrácet? Tak si stáhněte Path of Exile a máte vystaráno. Jen vám nemůžeme zajistit, že se potom ještě někdy budete chtít vrátit do Lilithina vřelého obětí, obzvláště až vývojáři vypustí do světa dvojku. Z toho musí mít Blizzardu noční můry, protože jestli dostane tohle monstrum nový grafický kabátek a potřebnou modernizaci, jen těžko se jí nějaká žánrovka dokáže postavit. Samsung nám do studia poslal novou televizi s technologií QLED a s nově pojmenovanou řadou Neo QLED TV. Tento typ displeje, který zdatně předbíhá konkurenci OLED, chce zabodovat i ve večerním sledování, kde obvykle ruší pronikající podsvícení. Samsung ale stále nepodporuje Dolby Vision, takže máte HLG, HDR10 a HDR10+. Televizor podporuje nejen Apple TV+, ale přijímá i obraz přes AirPlay 2. Televizor můžete propojit přes počítačovou síť se vzdáleným počítačem. To vše a i mnohem víc si můžete přečíst na všech možných serverech, které se zabývají recenzemi televizí. Že si můžete na televizi pouštět YouTube a další streamovací služby není také zrovna nic nového.
Tenhle Samsung má ale integrovaný Game Pass, takže nepotřebujete ani PCčko, ani Xbox. Jen si zaplatíte předplatné, připojíte přes Bluetooth ovladač, u nás konkrétně Xboxový, a pustíte aplikaci Game Pass. A pokud máte solidnější internetové připojení, můžete hrát hry přes cloud. Tedy, vše se počítá na serverech Microsoftu a vám se posílá obraz a vy si jen užíváte. Nemusíte žádnou hru nikam instalovat, jen ji pustíte a hrajete. A pokud teď hledáte providera, který vám zajistí rychlé připojení, tak vězte, že vám stačí 20 megabit download. Ovšem, na co se musíte soustředit, je ping, tedy jak rychle síť reaguje. Ta by měla být ideálně pod 20 milisekund. Pokud vám klesne rychlost, obraz se může mírně krátkodobě zhoršit, rozkostičkovat, ale v hraní vás to nijak neomezí a pokud se rychlost vrátí, máte zase normální obraz. Ano, jasně, žádnou hru přímo nevlastníte, nemáte fyzická média a když vypadne internet, nezahrajete si. Ale pokud nechcete do herního hardwareu investovat, může to být zajímavá volba pro casual hráče, jako byl třeba v minulém dílu náš host, kdy vám stačí jen gamepad za tisícovku a jedno Game Pass předplatné. Jenže tohle všechno si nechá Samsung dobře zaplatit vyšší cenou. Dobej si baterky u tohoto pořadu a užij si nekonečný poslech hudby se solárními sluchátky Urbanista Los Angeles. To ti přináší Smarty.cz. Ty jsi nějaký natěšený, ne, na tu deskovku? Jo, teď máme super kartní hru, kde prostě máš timeline a tam musíš dávat karty podle toho, kdy ta věc byla jako vznikla, nějak historicky, anebo jako pokud to je popkulturní věc, tak prostě kdy vznikla, je to skvělý. Jo, zní to super, ale já bych to s tebou asi hrát nemohla. Tohle jako, to je kooperativní, to je úplně skvělý. No právě, ještě bych ti to pokazila, no tak to si na svoje triko teda rozhodně nevezmu. Michale, přinesl jsi tady nějakou kartičku hru, kde na mě trčejí otázky, co to se kraje? Vlastně přinesl jsem dneska hru, kdy se to stalo, respektive kdy se to stalo a kdy se to stalo popkultura, což já jsem tady připravil pro vás tu popkulturní verzi. Je to hra, já jim říkám, hry s časovou osou. V podstatě tady ty hry s časovou osou, to není jako žádná jako extra novinka na trhu. Existují hry, kde se řadí kartičky s nějakými letopočtama, ale existují i hry, kde se třeba řadí zvířata podle velikosti a tak podobně. Takže nejen časová osa, ale různý jako hodnoty a tak. Nicméně tadyhle to, kdy se to stalo, přináší do tohohle toho žánru těch her s časovou osou takový zajímavý pravidlový twist. A to je kooperativní herní mod. Tak, o co tady jde v této kooperativní variantě hry, kdy se to stalo? Každý máme před sebou 4 karty. Na přední straně té karty jsou nějaké události, z druhé strany jsou potom data, kterými v tuto chvíli nevidíme. My se musíme pokusit, a teďka ještě já to tady připravím trošku líp, protože se hraje vždycky s 36 kartama, takže máme 4, 8, 12, 13, 14 a tady odpočítám. To je na 36 karet. Tohle můžu odložit. Tak a my se musíme pokusit co nejvíc těch karet dostat do časové osy. Můžeme se domlouvat, můžeme se bavit. A jde vlastně o to, že já vyberu jednu ze svých karet, otočím ji a zařadím ji buď na levo nebo na pravo. Vtip je v tom, že já tady vlastně nemusím znát ty přesné letopočty. Nicméně musím se snažit, abych nevytvořil moc velkou díru, protože my budeme mít maximálně 2 řady. V první řadě prostě budou karty přibývat doleva doprava. A ještě mi vznikne prostor vždycky mezi každou z těch dvojic těch karet, mi vznikne prostor ještě na jednu kartu ve druhé řadě. Mm-hmm. Jo. To znamená, když udělám moc velkou mezeru, tak vlastně si zabiju vlastně tu možnost tam dát jako nějaký smysluplný množství karet v první řady. Jo. Karty ve spodní řadě se budují na konci hry za 2 body, karty v horní řadě jsou za bod a bude čítám všechny karty, které jsme jako neumístili, plus já mám možnost, když nemůžu umístit kartu, tak je někdy mnohem lepší se nějaké karty zbavit. Jo. Ty karty mají v levém spodním a v levém horním rohu symbol a já pokud ten symbol se shoduje tady s tou rozhodovací hromádkou, tak tu kartu tam můžu odhodit a dobrat si kartu. Jo. Takže my teďka bychom se měli jako domluvit, že máme tady první kartu na stole, vznik Makareny, rok 1993, tak jestli máme někdo jakoby něco, co bude lehce předtím nebo lehce potom, aby jsme si právě už na začátku nevytvořili moc velkou díru. Jasně, z těch mých karet, co tady mám, tak já bych řekl, že nejblíž tomu může být založení Board Geek, protože nemám tušení kde, ale board mi přijde jako, že to budou dostateční geeci. Tak to zkus. Takže jenom je otočíš a půjde doleva nebo doprava. 2000. Tak to se nám právě teďka vytvořilo tady 7 letou díru a ty karty jdou sem. Jo, počkat, aha, já jsem myslel. Jo, a sem vlastně se vyjde už jenom jedna
karty. Aha, jo, okay. Jo, a ty si dobereš. Máš možnost ve svém kole umístit dvě karty, ale nebudem to teďka jakoby hrotit. Okay, okay. Můžeš pokračovat. Jsem nevěděl, tak jo. Okay. Tak, co já teď? Hele, já tady mám spuštění TikToku. Třeba tak to je 2017, 18, tam slovo to, že to bylo music clip původně, a pak toto 2016. To ještě není tak výdný. To je ještě docela dobrý, 5 let. Hele, a tady jen Lady Gaga, vydání písně Just Dance. Tak ta fil, jako ta ne, to je 20 století. No, to bude, no. Hele, anebo Ice Bucket Challenge, tak já nevím, no, já tady... Bych udělal tak 1000 let. Buď se tady můžu zbavit Lady Gaga, anebo tam dát Just Dance, anebo Ice Bucket Challenge. V každém případě... Tak jo, Ice Bucket Challenge padne mezi tímhle, no. Jako absolutně s jistotou, protože já jsem ji dělal ještě ve starém bytě, takže 2015. Tak zkusíme, jo, Ice Bucket Challenge zkusíme. 2014, takže to je krásný. Aha. A tu Lady Gaga se nebude teďka riskovat. Jo. Dobře. Prosím. OK. A pokud se mě ptáš, co bych na tom jako vyloženě jako skritizoval, asi jako vyloženě nic, ale je to prostě jednoduchá hra z žánru, který tady prostě jako je, není na tom, co vymýšlet nový, takže lidi, kteří jako to znají, kteří už tohle to někdy jako hráli, tak to nějak jako nepřekvapí. No, dost možná v hrách, které vyšly předtím, které jsou jako podobné, tak se budou objevat dokonce třeba jako stejné události, protože není moc co jako vymýšlet. Nicméně tahle přináší, jak říkám, poprvé v rámci tohohle toho žánru těch her se svou osou tu kooperativní variantu. Můj největší problém s tímhletím by asi byl v tom, že jakmile to zahraješ tak dvakrát, tak už bych si pamatoval ty roky a pak je to jenom o tým, jako kde budeš pokládat. Jo, ale zase my jsme hraješ na 36 karet vždycky, třeba tu variantu a máš tady takhle. Jo, jasně, dobře, to je to pravda. Balí, takže to. Jako já vím v tom, že když jsi velmi dobrý, tak jsi velmi dlouhý stůl. Jo, když tady máš vlastně 150 karet, můžeš to vlastně ještě libovolně jakoby zkombinovat, tak jasně, něco víš, něco si budeš pamatovat, ale nemyslím si, že by to bylo úplně jasně, nadrtil. Shall we get started? It goes to 11. Stick with me and fortune will follow. Overwatch 2 odstartoval svou pátou obsahovou sezónu a nám to něco strašně moc připomíná. Jen ta magická křupka na mapě tam chybí. A zábava. A pocit, že se vám někdo nesnaží ukrást peněženku. My vám to říkali, že to špatně skončí. You can't stop me. Have a go. Ne, Haste Kitty bude nejspíš totální ptákovina, kterou navíc nikdo nebude hrát. Ale je tam kočičí mafie dělající ptákoviny, což je asi to nejzajímavější, co tenhle týden vyšlo. Takže méně remcání a víc mňoukání. Ty konzervy tuňáka se sami neukradnou. Mňau. Eyes on me! Right here. Ladies and germs, welcome to Crime Boss. Český Crime Boss Rocky City to po výprasku na počítačích zkouší na nové generaci herních konzolí PlayStation a Xbox, kde nejspíš dopadne úplně stejně. Pokud bude vůbec někoho zajímat, že tam vyšel. Hele tak, aspoň bude na další Vietcong a to se počítá. Welcome to another Tuesday at Atari HQ, where we make... Wait for it. Ne, takhle to tenkrát fakt nevypadalo, ale nostalgie je zkrátka pěkná mrcha. Možnost vydat se v Pixel Ripped 1978 do duše Atari s headsetem pro virtuální realitu na hlavě každopádně nezní jako úplně špatný způsob, jak se vyhnout působení zhoubných slunečních paprsků, které na vás číhají tam venku. Wait a sec. Oh no. Hold on to your joysticks. I think my code is becoming self-aware. Someone is watching. Quick, show them something. Když vydáte svou hru v týdnu, kde je největším tahákem banda kočičích mafiánů a přihodíte k tomu trailer bourající čtvrtou stěnu, možná se dostanete i do televize. VR Ava je toho pixelovým důkazem. Jo a to přeskakování mezi dimenzemi taky nevypadá úplně marně. Don't forget the logo.
Amnesia. To je v podstatě legendární série, nebo minimálně aspoň ten první díl byl absolutně legendární, protože na tom vznikly celý YouTube kariéry. Co tvoje kariéra zlepšila se teďka novým dílem? Jo, jako tímhle tím dílem novým, no to se mě vlastně ptáš, jako jak moc se mi daří teďka. To tady mám jako upgrade, jako před no, ano, jestli tahle ta hra měla velký vliv na to, že přišli noví lidi, začali na tebe koukat, viděli, jak se lekáš. Ne, neměla, ne. Že ten má ten tah, jo, to je ta hra. Nebo já nemám ten tah. Ne. Ta hra, tam je ta chyba. Tam je ta chyba. Určitě. Koukneme na recenzi. Vítejte v roce 1916. Kolem vás zuří válka a všechny hrůzy, které přináší. Jste francouzský voják na frontě uprostřed všeho. Najednou ale zůstáváte sami. I když vlastně ne tak úplně. Něco totiž chce vaši krev. Takhle začíná nová Amnesia s podtitulem The Bunker. Prvních pár minut vám představí nostalgické ovládání. To je sice hezká vzpomínka na předchozí díly, ale dnes už působí trochu zastarale. Po krátkém úvodu ale přichází váš čas. Probouzíte se v bunkru na lůžku ošetřovny s bolestí hlavy a samozřejmě si vůbec nic nepamatujete. Kolem je tma, hrobové ticho, nikde nikdo. A vaším úkolem je uniknout. V tom vám ale bude chtít zabránit jedna nezranitelná příšera. Děsivé monstrum se tady opravdu povedlo. Chováním připomíná trochu jednoduššího bratrance vetřelce z Alien Isolation, kdy po vás jde celou hru a občas se portne tak, aby vám nadběhl. Z předchozích dílů tu chybí systém příčetnosti. Příšera se prý bojí světla, jak to naznačuje vzkaz u věčně hladového generátoru. Ono ale nejde tak úplně o strach, spíš jen méně vylézá ven. Vy ale elektřinu potřebujete k pár úkonům k útěku, jinak je příjemný bonus, aspoň něco v té tmě vidíte. A jak tedy příšeře uniknout? Použijte fantazii, nabádá hra ještě na načítací obrazovce. Provizorní schovku si můžete udělat opravdu z čehokoliv. Z barelů, pytlů, nábytku i drobného harampádí. Jenže příšera vás vidí i přes bariéru. Zabarikádovat díru ve zdi, aby monstrum neprošlo? Dostanete achievement, ale jinak zbytečnost. Buď projde skrz, anebo to zničí. Vaše kreativita tak brzy ustoupí jen nekonečnému běhání po mapě tam a zpět. Hezká myšlenka se skrývá i za náhodným spavnem kódů, pastí nebo třeba zamčených dveří, že by snad každý průchod hrou mohl být trochu jiný. Bohužel to ale vede spíš k frustraci a je opravdu jedno, jestli při druhém průchodu hrou budete přeskakovat past tady nebo o patro níž. Naopak pochvalu si odnese spousta drobných detailů, kterým se vývojáři věnovali při vizualizaci bunkru a zbraní. Mapa působí dostatečně otevřeně, zároveň ale není příliš volná, abyste bloudili v jednotlivých lokacích. A uloženek je málo, takže trochu zapojíte i hlavu. Každý správný detektiv jistě ocení, že tahle hra nepatří zrovna k těm, které vás povedou za ručičku, ale aspoň milosrdně ukážou směr, kterým se ubírat. V takovou chvíli je dobré využít čas v bezpečné zóně a projít si zápisky. Skrze texty a fotky je vyprávěn také příběh, proto oceníte seřazení zpráv chronologicky. Někoho zamrzí občasné nesrovnalosti, jako zmínka o jiném světě plném temnoty, kterého se bohužel nedočkáte. Moc lokací totiž nenavštívíte, a to i vzhledem ke krátké herní době 4 až 6 hodin. Ale stejně jako kdysi, i tady Amnesia nabízí možnost rozšířit hru o vlastní příběhy a naděje se tak upírá v moderskou komunitu. Amnesia The Bunker je jako jízda na horské dráze, u které došel rozpočet. Přináší sice svěží vánek do řad hororovek, avšak dojíždí na svou délku. Cesta nahoru je plná očekávání a nadšení. Dolů to drhne a zbytek cesty už jede na setrvačnost, u které jen pořád s nadějí vyhlížíte další vzrušo. A to i když už 5 minut sledujete závěrečné titulky.
Pochvalu si odnáší za nápad, design příšery, zábavné výzvy a pěkné lokace. Bohužel se ale rychle přestanete bát, tím vymizí atmosféra a hra se stává pouhou honičkou, navíc protkanou technickými nedodělky. Jako velkorysé prodloužené demo dobré, ale na plnou verzi bychom čekali ještě o něco víc. Snad příště. Tento týden soutěžíme o 27-palcový monitor Samsung Odyssey. A také máte poslední šanci zúčastnit se měsíční soutěže o PlayStation 5 a VR 2. Tak posílejte SMSky. Dnes máme parádní týdenní soutěž, a to díky Samsungu. Ten nám do soutěže věnoval herní a chytrý prohnutý monitor, který disponuje Quad HD 2560 na 1440 rozlišením, 240 Hz, HDR a chytrým operačním systémem, na kterém si snadno pustíte všechny streamovací služby. A například se dá ovládat hlasem. A nezapomeňte, že všechny správné týdenní odpovědi hrají o PlayStation 5 s PSVR 2 od Smarty.cz. Ano, to je ten bundle s Horizonem, takže si tu virtuální realitu užijete na maximum. A jaká je otázka pro tento týden? Hra Amnézia se odehrává v... Pokud chcete vyhrát, pošlete SMS na číslo 906 06 13 ve tvaru RE Mezera A, pokud si myslíte, že v letadle. A pokud v bunkru, pošlete SMS ve tvaru RE Mezera B. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 Kč od našeho partnera smarty.cz. Zasláním SMS podpoříte autory tohoto pořadu. Soutěžit online můžou členové na našem YouTube. Je tady konec, ale příště se můžete těšit na hosta Replaye, kterým bude Mavar. Tak se mějte krásně a hrajte s námi. Everybody know the drop when I'm in it. Yeah, I go so yo. Everybody know I'm on. Everybody know I'm on. You know when it click, click, do. Try to set it, set it, set it, set it. Run, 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 run.